Znova se vás táží z důvodu právní jistoty. Provádíte úkon nebo zákrok? Provádím úkon. Výborně. Ano. Takže pokud provádíte úkon nebo zákrok, máte podle paragrafu zákona 553 provést, co? Pane, já bych si vzal vaše číslo 0592. Vaše číslo? 0652. 0652. Registrační značka 8A57820. Nikdo jiný na místě nebyl. Tak, můžeme spolu hovořit. Už se mi budete věnovat teda, no? Já nemám důvod s vámi hovořit. Pane Jasný, máte podezření ze spáchání přestupku? Ano, já se vás zeptám, požil jste nějaký alkohol před jízdou nebo během jízdy? Požadujete podání vysvětlení? Ano. Takže co má předcházet podání vysvětlení? Já se vás ptám. Takže co má předcházet podání vysvětlení? Já se vás ptám, jestli jste požil nějaký alkohol před jízdou. Ptáte se, takže požadujete podání vysvětlení. Ano. Co má podle zákona 553 o obecní policii předcházet podání vysvětlení? Nevíte. Poučení o možnosti odepření vysvětlení. Výborně. Takže jste požadovali podání vysvětlení, aniž byste toto provedli. Je to zaznamenaný konec konců. Takže jste porušili zákon 553 1991 obecní policie. Já jsem se zeptal na otázku. Tak vám to nutí, abyste si někam dostavil sepsání podání a podobně. Já si myslím, že ten záznam dostatečně mluví o tom, co se tady dělo. Takže to samozřejmě se bude řešit na vašim dohledovým orgánu. Takže znova, z důvodu právní jistoty, provádíte úkon, zákrok nebo požadujete vysvětlení? Jste ochoten podrobit orientační dechový zkoušce. Požadujete podání vysvětlení? Alkohol. Požadujete podání vysvětlení? Jste ochoten podrobit orientační dechový Znova se vás ptám, z důvodu právní jistoty, provádíte úkon, zákrok? Znova se vás ptám, z důvodu právní jistoty, provádíte úkon, zákrok? Já jsem vás vyzval, pane. Vy jste se ptal. A pokud jste se ptal a nepoučil jste mě, tak je to irrelevantní. Vy jste mě poučil, vy jste se nejdřív ptal a je to tady zaznamenáno, pánové. Samozřejmě. Samozřejmě, že tohle budu překládat a budu to řešit s panem Kotroušem, respektive panem Blaškem. Tak, odpovíte mi na otázku. Požadujete podání vysvětlení? Odpovíte mi na otázku. Poučili jste mě? Takže já přivolám policii, ano? Z jakého důvodu? Pánové, já jsem ji neodmítl a je to tady zaznamenáno. A je to tady... Vy jste mi na to odpověděl, řekl, že ne. Prostě. Já pořád trvám na tom, že pokud provádíte úkon, zákrok nebo požadujete vysvětlení, máte mě poučit. Poučili jste mě, vy jste mě nepoučil. Vy od chvíli, kdy jste mě zastavil, se mě pořád na něco ptáte. Zákon 553, budeme si ho číst? Chcete ho přečíst, mám ho sebou. Tak mi ho přečtěte. A proč? Z jakýho důvodu? Pánové, obávám se, že překračujete vaše pravomoci. Protože nepostupujete podle zákona 553/1991 sbírky. Ano, a konec konců probíhá záznam, takže to všechno bude zdokumentované. Jistě. A znovu opakuji, pokud se s vámi bavím, dělám to ze své dobré vůle a neodmítl se podrobit se orientační dechové zkoušce. A na záznamu to je. A znovu to zdůrazňuji. Pokud to váš kolega nepochopil, bude se to samozřejmě řešit. Jinak vás upozorňuji, že existuje zákon, podle kterého v případě protiprávního jednání policie České republiky i městské policie můžu požadovat regresní náhradu. Uplatňuji. Takže pokud chcete provést, prosím. Jste zastaven za podezření ze spáchání. Tak jo, z jakého? Z důvodu oznámení v jedné restauraci a tam odjížděl podnapilý člověk na skutru. Mm-hmm. A vy jste ho dížel směrem o té restauraci. Dovozuji, že vaše informace se nezakládá na pravdě. Můžete, já vám to klidně nebo ne, to je k vám, ale potom případně to klidně jsem o tom dosvědčit, máme já to tři svědky, když vám to oznámím. V věrohodnosti svědků městské policie jsem se měl možnost již přesvědčit. Zase to o tom existují záznamy písemné, řešil to správní orgán Národního výboru nebo Městského úřadu Praha 6 a zjistilo se, že tři příslušníci městské policie Praha lhali. Dobře, jako můžou lhát oni, já osobně to nelžu. Máme to důvěrného svědka, máme to majitele restaurace uhlíčeho personálu, který nám připadá jako dost důvěrného. Vaše informace se považují za účelové. A pořád očekávám na tu orientační dechovou zkoušku, kterou se neodmítl. Thank you.
pane Jasný, ptám se vás znovu po druhý, jo? Jste ochoten podrobit se orientační věkový zkoušce? Já jsem nikdy neřekl za A, že ne, a za B, znovu vás vyzývám, abyste jednal podle zákona. Vy se nemáte co ptát jako strážník. Vy máte jednat podle zákona 553/1991 sbírky. Já se vás na něco ptám zření. A vy mě odpovídáte otázkou. Nepoučil jste mě, já vám to, že odpovídat vůbec neusím. Takže mi vraťte doklady. Takže já vás poučím, ano? Ano, podle čekám na to. Podle paragrafu 11 zákona 553. Ano. Jste oprávněn odmítnout podání vysvětlení, ano? Pokud byste s tím způsobil svý osobě stíhání za přestupek nebo trestný čin. Stačí vám to takhle? Tato věc měla proběhnout na začátku. Souhlasíte s tím, s pochybením? Vy jste požadoval vysvětlení. Já jsem vás ničeho neviděl. Vy jste požadoval vysvětlení. Kdo jste poučený byl? Byl jsem poučený po několika minutách, respektive po skoro 6 minutách. Znovu, jste ochoten provést orientační jako zkoušku? Já vám... Ano? Dobře. Takže mi vraťte doklady nejdřív, protože nepotřebujete. Po provedení dechový zkoušky. Na základě jakého platného závazného úkonu, právního úkonu? Já si vás musím napsat, že jsem s váma provedl dechovou zkoušku. A co jste dělal doteď? Studoval jste zákon 553, který neznáte, že jo? 3 minuty. Pánové, slovo šikana vám není asi neznámé, že jo? Žádám vás a znovu vás vyzývám, abyste mi vrátil doklady, které zadržujete bez důvodu. Prosím? Prosím, pánové, pokud s váma co? Řešit co? Znovu vám opakuji. Prosím. Z jakého důvodu vám mám vrátit doklady? Z jakého důvodu jste mi je sebral? Prokázání totožnosti, nebo ne? Ano, totožnost byla prokázána. Ale žádný platný právní předpis vám neumožňuje mi ty doklady sebrat. Já vám je nesebral. A co tady máte v ruce? Já vás žádám. A rušte se, přijdete 5 minut? Takže znovu opakuji do záznamu, že kromě dvou strážníků na místě nikdo jiný nebyl, což potvrzuji videozáznamem. Strážníku, pokud vám dělá problémy psát, tak obsat jméno, příjmení, rodné číslo, místo narození, pokud ho potřebujete, a bydliště trvá pouze několik vteřin. Už to děláte 2 minuty. Nebo mě v tom chcete zabránit? Kdo vám v tom brání? Tak proč mě otvíráte dveře od vozidla? Vy píšete dveřma?
Vzhledem k tomu, že je 21.41 a záznam tuto chvíli trvá přesně 10 minut, dovozuji, že k zastavení strážníky došlo přibližně ve 21.30 na ulici Slánská v místech křížení.